Čaues, já vás zdravím u tohoto videa, kde se dozvíte, kdo bude ten šťastlivec, komu pošlu obrázek z videa Kresba nejen pro LPS, první díl. Dlouho jsem přemýšlela, koho vyberu, ale nakonec jsem se rozhodla, že losování bude spravedlivé a tak jsem si všechny komentáře vytiskla. Opět dala do kouzelné krabičky a vylosovala jednoho z vás. Já výherci gratuluji, vy, co jste nevyhráli, nebuďte smutní, protože tyto kresby mají veliký úspěch a já pro vás připravuji další díl a tentokrát to bude speciál, protože se blíží Vánoce a je třeba udělat opět někomu pořádnou radost. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím, mějte se hezky a nezapomeňte, že brzy u dalšího videa, nejen u kreze pro LPS. Ahoj.